V neděli 10. prosince se ve sportovní hale Stars odehrálo 6. kolo městské florbalové ligy, které určilo pořadí týmu v části sezóny s letopočtem 2017. Další 7. kolo se hraje až v novém roce v neděli 7. ledna 2018. Městská florbalová liga vstoupila v letošním roce do svého 13. ročníku a ani po tak dlouhé době bychom nemohli říci, že je letošní ročník stejný jako ten předchozí. Letos jsme trošku okřesaní, máme jenom 7 mužstev přihlášených do soutěže, ale má to spát a opravdu ta úroveň je šílená. Máme jeden nový tým, jmenují se Mladé pušky, je to Mladé Osiko, velice dobrý a vyrovnaný tým. Kvantita soutěže ustoupila kvalitě. Jednotlivé týmy si zlehka v úvodních kolech začaly budovat pozice, přestože na první pohled zápasy vypadaly bezstarostně, jako by jednotlivým týmům šlo o výsledky vzájemných duelů až na prvním místě. Týmy jsou opravdu vyrovnané, není tady slabý soupeř, každý může porazit každého a o to je to zajímavější. Tu ligu může vyhrát kdokoliv. Tabulka je tak vyrovnaná, že zatím vlastně hrajeme 6. kolo a nemůžeme úplně zásadně říct, že tenhle tým je nejlepší a tenhle je favorit. Dneska vidíme, že Ropičtí Vlci porážejí Válec tým. I Baroz je schopen porazit FBC Osiko, takže je to opravdu vyrovnané a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Poslední hrané 6. kolo stanovilo pořadí, ve kterém jednotlivé celky převánocují. Po roční pauze se do ligy vrátilo Osiko a vybojovalo si pozici šestikolového lídra. Aktuální florbalovou dominanci ukázalo i v utkání proti Gorali, ve kterém Osiko zvítězilo 6-2. Loni většina hráčů Osika nastoupila se svými kamarády v mužstvu Snipers Team 1974. To je vlastně další změna, že ti nehrajou a nastoupili opět pod klasickým názvem FBC Osiko, stará garda plus nějací noví hráči. Takže jsme rádi, že se Osiko, jak staré, tak to mladé, vrátilo k nám. Druhé utkání hracího dne svedlo proti sobě Válec tým a Ropické Vlky. Repríza loňského finále se minimálně ve dvou třetinách odehrávala ve vyrovnaném modu. Na úvodní branku úřadujícího mistra dokázali růžoví Vlci rychle odpovědět. Stejně tak na druhou branku Ropických Vlků našel Válec tým také odpověď. Pověstný chleba se lámal až v poslední třetině, kdy především díky střelecké potenci Filipa Gorného, který převálcoval soupeře 4 brankami, Vlci mistra udolali v poměru 8-2. Tak já jsem si trošičku víc ohnul hokejku a nějak to tam lítalo do toho Víka. No. Doufám, že to bude parády dále, hlavně, že jsme vyhrali, ty goly jdou bokem. Jo. Hlavně, aby pomohli k dobrému výsledku pro celý tým. Sami nechápeme, bylo nás dneska jenom 7, říkali jsme si, hoši, pojďme to odehrát tak, aby z toho nebyla ostuda a prostě stal se opak a my jsme je rozmetli, to sami nechápeme. Asi jsme se trošku semkli a prostě nedali jsme jim šanci. Ropice již několik sezon touží po mistrovském titulu a v letošním 13. pokračování ligy po něm zase půjde. Doufám, že letos se nám už podaří konečně ten titul získat, protože jsme to ještě nikdy nevyhráli a strašně bychom si to přáli. Vždycky nás vlastně jenom okukuje druhé nebo třetí místo, takže opravdu strašně rádi bychom to vyhráli, ale k tomu je ještě dlouhá cesta. I poslední duel 6. kola se hrál jakoby bezstarostně. Favorit zápasu 3D tým vstoupil do utkání přesvědčivě, když si v úvodní 15-minutovce vytvořil dvoubrankový náskok. V dalším průběhu souboje se ale FC Baros nadechl k velkému výkonu, díky kterému nakonec žlutozelení porazili 3D tým 6-5. Letošní průběh soutěže ukazuje, že v dalších kolech bude liga kulminovat ke skvělé dubnové koncovce, ve které nebude slabého soupeře. V jakém rytmu se důležité zápasy nakonec budou hrát, ukáží až jednání zástupců ligy po základní části.